Ahoj, den se s rokem sešel a my jsme před rokem kreslili 46, co máme teďka na turbu Street Fightera, kreslili jsme to s Žabkou a s dětma z dětského domova v Novém Jičíně. No a já jsem se potkal s panem vychovatelem na benzínce a on mi říkal, že děcka nevěří tomu, že to auto pořád existuje. Takže jsem se rozhodl, že dneska nastartuju 46, protože samozřejmě stále funguje ve stejném setupu, jak byla. A vyrazíme za dětma do dětského domova v Novém Jičíně, protože jsem tady nabalil Xbox, spousty dárků, které musíme ještě vyzvednout, a nejedu tam dneska sám, protože se mnou jede velká část týmu a zahrajeme si s prckama Forzu nějaké hry, povozíme možná v autě a strávíme s nima dopoledne. Takže auto máme naložené, tady máme kulichy úplně pro každého, klíčenky od Monstru, trička, kšiltovky. Tady máme úplně plnou krabici mikin, všecko nám to Nelča nabalila. Sice nemůže jít s náma, protože má extrémně moc práce, ale aspoň nám toho připravila strašně moc. Takže děkujem Neli a my zabalíme ještě virtuální realitu a vyrážíme. Thank you.
proto, aby jsme prckům dovezli vánoční dárky, aby jsme jim udělali radost a proto, aby jsme tady s panem vychovatelem nebo ze strejdou asi nejspíš, nejlépe řečeno asi? Ze strejdou. Ze strejdou prošli kompletně celý dům, aby si viděl, jak to vlastně funguje, protože já, když jsem to byl poprvé, tak jste mi to vlastně celé ukazoval. A já jsem z toho byl jako nadšený, že to není prostě, že spousta lidí nemá představu, jak to vůbec je. A já si myslím, že budeš hodně překvapený, protože ten systém, jaký je tady v dětském domově v Novém Jičíně, je podle mě skvělý a já jsem rád, že jsem tady po roce zase a jsem rád, že jsem tady s klukama, takže jdeme se na to podívat? Můžeme. Tak jo, tak jdeme na to. Jen tady jsme kreslili kapotu, že? Ano, přesně tak. Tady je prostor cvičného bytu. Jako člověk, který obývá cvičný byt, většinou je to člověk starší 16 let. Aha. Nebo zletilý. Ten má vlastně svoje zázemí, aby se naučil vařit, umývat nádobí, a tak samostatně si nakupovat. Zároveň je sociální zařízení, takže my ho jakoby z té rodinné skupiny trošku vysuneme, aby jsme ho učili se malinko samostatnit. Aby ten přechod do toho života nebyl. A nejčastěji jsou tady děti do kolika let, nebo jak to funguje? Podle zákona jsou děti zpravidla od 3 do 26 let. Do 26, jo? Mm-hmm. A od 18 už je to jejich jakoby volba, nebo? Od 18 je to jejich volba. Takže 18, buď to může zůstat, anebo... V 18 letech jim končí ústavní výchova a vlastně stavuje se na ně občanský zákoník, oni jsou svébytné osobnosti a můžou říct děkuju za všechno a odejít, anebo můžou ředitele požádat o to, jestli by mohli zůstat. Z pravidla se to děje kvůli tomu, že si potřebují dokončit vzdělání. Jasně. My tomu říkáme, jakoby dokončit si přípravu na povolání. V takovém případě, pokud se to dítě rozvíjí, studuje třeba více škol, nebo si zvyšuje tu kvalifikaci, tak zůstává do těch 26 let maximálně. Pak už není ta zákonná opora. Jasné, chápu. A kolik to zůstalo někdo nejvíl? Myslím, že 24. A je zpravidla to, že v 18 většinou jdou, nebo? Myslím si, že v 18 se, jako před tím 18. rokem jsou nastavení, že by šli. A v tom 18. roce se ten postoj změní a velice často zůstanou ještě aspoň na rok, na dva. Oni v 18 letech díky tomu, že třeba měli odklad školní docházky, nebo, jak se říká, propadli, tak v 18 letech ještě nejsou nastaveni tam, kde by byli, kdyby byli v normální rodině. Takže jsou třeba v druhém ročníku a mají 18. To by bylo naprosto nelogické to ukončit, tu školu. Jo? Takže je to jakoby, je to potřeba i toho dítěte. Málo kdo to zabalí v 18 a odejde. Ale jsou i takové případy. A tady máme teda společenskou místnost, jako máme dole teďka, jo? Tady máme teďka nepořádek hlavně, ale ano, je to takzvaná malá relaxační místnost, nebo malá herna, je to společný prostor, kde ty děti můžou jakoby vyběhnout z té rodinné skupiny z toho bytu a zahrát si fotbalek, nebo se to využívá pro nějaké terapie, muzikoterapii, nebo nácviky hudebního kroužku, nebo dramatického kroužku, je tady nějaká knihovna, dá se rozložit ping-pongový stůl, takže je to ta možnost pro to dítě jakoby na chvilku vypnout, anebo sdílet ten prostor s dětmi z jiných rodinných skupin. Jasné. No k tomu se chci dostat, protože vy vlastně jste říkal, že to funguje jako rodinky. To znamená, že každé podlaží je jako jedna rodinka, nebo? Každé podlaží ne. První, nebo suterén je první rodinná skupina, jako byt první rodinné skupiny. Teď jsme na prvním podlaží, takže tady za těmito dveřmi, nevím, jestli to mají napsáno, ale asi, jo, takže je ta druhá rodinná skupina. Aha. Takže jde-li někdo na návštěvu, je to jako doma, zaklepe a oni mu otevřou a řeknou. A rodinka je prostě složená z nějakého seskupení dětí a s paní vychovatelkou. Přesně tak. Můžeme se pár dovnitř? Není to homogenní prostředí, jako nejde o to, že by tady byly jenom holky, jenom kluci, jenom malí, jenom velcí. Je to různě promícháno. Především respektujeme sourozenecké vazby, že jde-li to, není-li tam nějaká fakt jako vážná překážka, tak ti sourozenci jsou spolu. V současné době jich tady třeba i pět na jedné rodinné skupině. Aha. Že měl by to být prostor běžného bytu, jo? Nemělo by to zavánět žádným ústavem, takže tady prostě domácí prostředí. Obývací pokoj, jo? Kde si děcka sednou s tetou nebo sami, Husté. Pustí si sport, pustí Husté. Si teletext, nebo jen se zašiju, pustí si sport. To je to, já jsem to byl první rok a já jsem taky nechápal, že to funguje takhle, že to je prostě úplně husté. Že vlastně to mají rozdělené a učí se vlastně ten jakoby běžný život, což je super.
Jo, vidíš, tady je obyvák, předpokládám, že jsou nějaké pokojičky, kuchyň, všechno, že asi? Zákon mluví o ložnicích dětí, aha, ale jsou to v podstatě dětské pokoje. Jo, jako, ale kdyby někdo opravdu hledal v zákoně, tak najde termín ložnice dítěte. A v jedné rodince je kolik členů? 8 dětí. 8 dětí, jo? Tak maximálně 8, takže se svým nějakým zázemím sociálním. Holky sprcha, kluci sprcha, holky záchod, kluci záchod. Dobrý. Uklízet, rychle! Už jdeme, tam už nestihnete! Pračka, sušička, hlavně v době teďka té korony, babe na to, aby se hodně měly ruce, aby ta hygiena fungovala. Takže přes víkendy si zase podstatě všechno vaří sami? Víkendy, prázdniny, dny školního volna, státní svátky, kdy je kuchyň zavřená, tak oni najíždějí na ten režim, sami si nakoupíme, sami si vymyslíme jídelníček, jo, všechno, sami si uvaříme, mají to naplánované. Kdyby nebyla teďka tady tato doba, budu si sami nakoupit, jo, vychovatelka nebo teta si vezme děti, dá jim za úkol, aby v tom obchodě se pohybovali, nakoupili, zvolili nejlepší variantu ekonomickou, co si děcka ušetří, to si pod toho si přilepší, potom si můžou grilovat, můžou si dělat jako různé věci. To, že jeden dělá dneska pizzu, neznamená, že ji děláme všichni, druzí mají špagety, třetí mají řízky. Je to prostě na dohodě, tak aby ty děti používaly svoji hlavu, aby byly prostě aby byly prostě co nejvíc samostatní. To je podle mě úplně ten skvělý přístup, jaký to má být. No. Protože já si schválně myslím, že ani si nevěděl, že to vůbec takhle funguje. Já jsem z toho byl taky poprvé úplně v šoku a Je to husté. Mně se to strašně líbí, tady ten systém. A to je jakoby nastavené všude, nebo to máte vyloženě tak napsané, ten systém? Ten trend, jakoby přizpůsobit se tomu rodinnému prostředí, si myslím, že je všude. Nebo aspoň v Moravskoslezském kraji, kde je 17, nebo včetně tohoto 17 dětských domovů, tak to určitě takhle funguje. Ale to, jak to mají nastavené s nákupy, s rozpočtem, jo, s tím plánováním té rodiny, tak tam to má každý jiné. No, my jsme si to vymýšleli úplně sami. No, výborně jste to vymysleli. Takže to je naše dítě, tento model. V pokojičku bývají maximálně 3. Maximálně 3. Zase jsme limitováni zákonem, různými hygienickými normami, takže 3 je maximum. Přišla-li by inspekce, kontroluje překročení tohoto počtu. A to, kdo je s kým, tak to si určují děti, nebo? To většinou určují vychovatelé, kteří znají ty děti velice dobře. Různě se to mění, samozřejmě, protože ne každý vydrží s každým. Jasně. Je to o tom, že máme i pokoje pro jedno dítě, někdo to bere jako výsadu, že může být sám, a někdo to bere jako trest. Jo. Někdo prostě, jasně. Protože třeba prošel něčím, co mu nedává tuto svobodu, chce být s někým, bojí se obývat ten pokoj hlavně večer sám, takže je rád, když může s někým zůstat. Tady stavy můžou být 3, no. Však pojďte dál. Můžeme, jo, nechci mi to moc chodit do pokojičku. Tak. Jako je to typický stav tohoto domova, kdy jsme se na vás nepřipravovali, jo, nestavili jsme Potěmkinovy vesnice, nebalovali jsme. Tak to má být. Takže kluci šli teďka dolů, takže tak to vypadá, když opustí puberťák svůj pokoj. Aha, a mají obrovský pokoj. A to je docela zajímavá otázka, jak dlouho jste tady vy? Já jsem tady od roku 2000. Od roku 2000, takže 21 let už to bude. Takže jste celý život jste dal ve se v podstatě do tohohle, já nevím, jak to nazvat, ne projektu, ale domova. Tak snažím se tomu rozumět tady, jo, jako je to místo, které znám, určitě vím. A začínal jste úplně hned jako strejda, jako ten, co to tady jako hlídá celé, nebo? Začínal jsem jako strejda na půl úvazku, sociální pracovník, s tím, že jsem dělal nočního k tomu. Potom jsem začal dělat jenom sociálního pracovníka, vychovatele, potom vedoucího vychovatele, potom zástupce ředitele a teďka ředitele. Tak jdeme se podívat dál? Jdeme dál. Podle ty pokojičky už jsou ve své podstatě asi... Je, aha. Jo. To je správná pokojička. Není to náhodou ten klučina, který má ty autíčka? Nevíte? Ten je nahoře úplně. Ten je úplně nahoře, jo? A jakoby, když tady přijdou lidi, tak odkud, nebo děti odkud, jakoby nejčastěji chodí, nebo... Naše spadová oblast je celý Moravskoslezský kraj. Z rodin, kde jsou, jakoby, co se týká zákonu, že nesplňovali ti rodiče něco, nebo jsou to nějaké jako nehody, nebo...
Většinou to nejsou, hlavně jako důležité je to, že o tom umístění dítěte rozhoduje soud. Mm-hmm. Soud vřazuje dítě, buď to předběžným opatřením nebo ústavní výchovou do dětského domova a ten musí shledat závažné pochybení v té rodině. To znamená, to dítě je ohroženo buď to na výchově nebo na zdraví a pak ten soudce sahá k tomuto prostředku, který je velice výjimečný, že to dítě vybírá z té rodiny a dává ho do toho ústavu. Ale o těch jako jednotlivých věcech bych nerad. Jasně, rozumím. I ta vaše představa, když jste tady přišel, jo? Tady přijdou praktikanti, kdokoliv, a odcházejí od co říká, já jsem úplně jinou představu. Jo? Tak proč v roce 2020 mají lidi jinou představu? Proč ty dětské domovy dávno nejsou veřejné téma? Proč nejsou ukázány? Proč lidi nemůžou, lidi podporují lachtany v zoo? Nepodporují děti ve vzdělávání třeba, jo, které jako by si to zasloužili nebo v nějakém dobrém sportovním výkonu. Takže jako naopak, já se tomuto právě proto nebráním, jinak se to ti lidi nedozví, jak to vypadá v domovech, jo, jak tady žijeme. Nikdo si neotevře zákon 109 z roku 2002, nebude si v něm listovat. Že teď. Takže se potřebujete o tom přesvědčit a vy, když to pak řeknete svým kámošům, a ti to řeknou svým kámošům, anebo to tady jako Lukáš pustí někde, že tak, tak můžeme malinko ten pohled. No určitě, protože to je, já si myslím, že takový názor má snad každý. No, já si myslím, že fakt to má každý, že prostě děcak je špatně, všechno tam je zlé a to všichni se tam trápí. Děti a trpí. Jo. A jako fakt tohle jsem to viděl, že prostě i kdysi to bylo jako, půjdeš do děcáku, že? To se používalo jako, jak teď půjdeš do vězení, že? Takže je to takové, že teď fakt vidím, že je to... No a ten dětský domov je pořád ještě úplně jiný příběh než výchovný ústav. Jasně. Tyto děti jakoby nemají závažné poruchy chování. Oni tady nejsou kvůli tomu, že něco provedli, ale že provedl někdo něco jiného. No každopádně, kdyby to nezměnilo nikomu názor, tak mě to dneska změnilo. Za to teda děkuju, no, že jsem teda jel. Ty děcka se zase chovají naprosto normálně. A mají obavu s vás, jo, trochu. Nenaskáčou na vás jak na stromeček, ale kdyby vás znali víc, tak svěřte tomu, že vám sedí na klině a jsou s váma kámoši. Jo. Tady jde o to, jako ty spolupráce vytvářet, aby se z toho stala. Oni sami, když tady přijedete tím autem, kde vidí tu svoji práci, jo, tak oni to ví, že to má smysl, že to má nějakou hodnotu, že to, co udělali, někdo vnímá jako pozitivně. A že to nejsou zase další lži v tom životě, kdy jim někdo něco řekl, bylo to všechno jinak. A my musíme opravdu to, co jim slíbíme, musíme splnit. To je základ. Jasně. No to pak asi je velmi rychlý, když se tohle neděje, tak ty zklamání asi pak hodně přetrvávají. Jo. Není ta důvěra, tak ta výchova jako fakt nefunguje, je to jenom jako všechno. Jo, takže tahle ta rodinka, ta je taková... Nejvíc zámecka jsou tady ještě občas i ty historické prvky, jo, které měly, ale z důvodu toho, že to je jakési nebezpečí pro ty děcka, které se ždukají, handrkují, tak to zavíráme, ať se nikdo nepořeví. Tady mají zase jinou výzdobu, adventní věnec vytváří, sedí u něho, každou neděli povídají si. PUBG? PUBG lepší. Warzone hoši. Jdi na čet. Ty jsi schovaná? Vy jste tu s Kájou. Dobrý den, stejko. Ahoj. Čus. Dobrý den. Co to je, Delky? Mám jichrémé hrům. Aha. Před stolím jste se schovali. Tak, tady byly dvě holky, sedí. A tady i tou tapetou, jo, tady jsou ještě pozůstatky, které jsme odstranili. Tady by si opravdu žila matka s dítětem, nezletila. Že jsme byli jeden z domovů, jeden z mála, v Moravskoslezském kraji, který to zkusil, ten experiment. Nechat si tu miminko, protože tady byla holka, která tady byla. Těhotněla, měla tu bratra, nechtěli jsme je trhat od sebe, takže jsme vytvořili prostředí, chodila do školy a my jsme se starali o dítě, ale je to teda velmi náročný projekt. To... Děcka, ticho, budeme si rozdat teďka dárky. Keep
stop and stare. So a captive here, would you change it? Change it here. Beautiful to me, but dying underneath, I can tell, 'cause I feel it too. Sure. Tak jo, já jsem strašně moc rád, že jsme se za váma po roce zase mohli podívat. Jsem rád, že tady panuje pořád tak skvělá atmosféra. Jsem rád, že děti viděli, že auto pořád jezdí a že jsme tady ve své podstatě s váma celé dopoledne mohli být. A hlavně jsem rád, že jste ukázal, jak to tady funguje. Protože vlastně před rokem, když jsem tu seděl, tak jsem paradoxně zjistil, že mám na vás i číslo. Ani jsme přišli na to vlastně, nedopěděli jsme se k tomu, jak jsme se... Dodnes je to záhada. Takže jsme vlastně zase měli číslo a chtěli bychom toho plánovat a plánovat víc, protože je tady spousta kluků, kteří mají rádi auta. Mm-hmm. Já jsem si všiml, že tu máte v dárkách i Golasadu a spoustu dárečků už na Vánoce. A hlavně jsem rád, že jste nám ukázal i klukům tady, jak to tady funguje, protože já si myslím, že ani ty si nevěděl, jak to v dětském domově funguje, já jsem měl taky úplně zkreslené představy a proto jsem rád, že jste nám to celé ukázal, že jste si hlavně na nás našel čas a že jste uspůsobil vůbec program dětí tak, že jsme si mohli s nima zahrát, dovézt jim nějaké dárečky a strávit to dopoledne tady. Každopádně tím, že se blíží Vánoce, a já vím, že třeba děti si teďka extrémně zamilovali tu virtuální realitu. Mm-hmm. A já sám vám chci za celý tým potom určitě poslat i nějaké penízky na rozvoj a na výlety, protože jsme se bavili o tom, že vlastně vy na výlety potřebujete nějakých 250 tisíc korun, je to tak. Mm-hmm. To znamená na tábory, na různé výlety, exkurze a tak. Soustředění. Mm-hmm. A já jsem se rozhodl, že s celým týmem vám na váš účet, který je tady, vám pošleme vánoční dárek ještě v podobě nějakých financí na výlety, na virtuální realitu, na cokoliv budete chtít. A pokud bys si chtěl i ty, vůbec tě nikdo do toho netlačí, ale pokud to třeba cítíš jako my a líbí se ti, jak to tady funguje, tak klidně můžeš podpořit taky dětský dům v Novém Jičíně. A my jsme se ze středou bavili, že tam napsat nějaký variabilní symbol, vy jste říkal do poznámky, třeba footbokem. Aby věděli tady v dětském domově v Novém Jičíně, že ty peníze jsou od tebe, když tam napíš své jméno a napiš tam footbokem a oni budou vědět, že mají tyhle peníze využít právě na virtuální realitu, na výlety a na aktivity spojené vyloženě s dětmi. Takže pokud chceš a chceš podpořit i ty dětský domov v Jičíně právě na Vánoce, tak klidně můžeš. Já bych vám chtěl ještě jednou moc poděkovat, popřát vám šťastné a veselé a tady všechno funguje tak, jak má a doufám, že se tady nejpozději příští rok zase sejdem. A doufám, že se uvidíme třeba na nějakých závodech, kde konečně děcka svezem. Protože jsme chtěli, měli jsme trošku v plánu, že povozíme tady v zatáčce, ale zhodnotili jsme to, že lepší bude třeba v Kopřivnici a nebo někde na nějakém place nebo na nějakých závodech, pokud nám to situace dovolí. Takže já se na to budu strašně moc těšit. Ještě jednou vám teda děkuju a přeju krásné svátky přeju i tobě a vidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj. Geranium, why won't you give me reason to stay? Tak jo, zastavíme ještě na benzínce. Kluci, co říkáte na dnešek? No, to kruté. Husté, že? Ty úplně, jak tam vidíš ty rozdíly, prostě jak ty děcka hlavně mají radost, to je to nejhustější. No. A jsou fakt vděčné, jako. Mě dostalo fakt to, že to tam funguje úplně jinak, než jsem si myslel. A to je to, že spousta lidí si myslí, že to funguje úplně kdo ví, já nevím jak. Že jsou prostě zavření nějakým vězení a tak. A přitom tam přijdeš a vidíš, že to ve sebe v podstatě funguje jako taková rodina. Přesně.
Jako mně se hrozně líbí ten systém toho, jak tam má každý svůj byt a prostě je to to. No. Ale víš, jak děcka se smály, tam nešlo vidět, že byl někdo prostě smutný. Vůbec, nebo vůbec. Naopak, úplně všimli jste si, jak ze začátku byli takový jako opatrní a pak tam všichni pováááá, no všichni se na všichni nahrnuli. Já zadám! To těma kokínkama, ale to bylo těma kokínkama. Tak jsme rozdali sladkosti a... Jsme nasypali cukrem, chudák ty tety tam teďko. No. Ty musí zažívat, no. Děcka spát, no jasně, tak oči. Jo, ale bylo to super, já jsem rád. Jako, ať už je další rok, anebo ať se vidíme třeba v létě s nima. Protože jsme slíbili, že s nima půjdeme driftovat. Já bych tam zrobil grilováčku v létě, tam je to pro pěkno. Grilováčku? Jo, tak, fest. Jestli nám to dovolí strejda ředitel, tak jo. A co to říkáš ty, Katřiku? Čekal jsem úplně něco jiného. Jakože, jak to tam funguje, nebo? Jo, úplně. No. Hlavně jak do poslední chvíle jsem jakoby nějak úplně nepřikláněl se k tomu, že bych jel. Mm-hmm. Ale pak mi to prostě nedalo a jsem rád, že jsem jel. Jo, jako podle mě ti to hodně otevře oči a změníš pohled vůbec jak na to, jak to funguje a podle mě celkově i na život, no trošičku. Že si uvědomíš si ty hodnoty úplně jinak, takže... Určitě, protože každý jsme zvyklí, nebo jsme nějak vyrůstali, jako měli jsme nějaké dětství a prostě oni to mají úplně jinak. No. Hlavně jsme jim udělali radost, fest, úplně. Úplně nejlepší bylo. Jak jsme je nemohli odtrhnout ani od té virtuálky. A vždycky spojka. Já jsem ti venku ničil auto. Jo, Randolfovi říkám, Randolf, vem děcka ven a normálně ať si prošla po play na to a přijdu ven a tam a hořilo mi auto. Takže díky kamo, já jsem rád, že mám na čem je domů aspoň. Pojde. Kdekoliv zavolej mi, jsem tu pro tebe. OK, každopádně děkujeme i tobě, že se to díváš do konce. Děkuji mi Tomšovi, že jel s náma a rozdal spoustu šiltovek. On se chtěl schovat, ale nevyšlo mu to. Děkujem samozřejmě i domovi, že jel s náma. A ještě jednou ti připomínám, pokud bys si chtěl, nikdo tě nenutí. Tady je číslo účtu dětského domova. My tam budeme taky ještě posílat nějaké peníze. A vím, že to potřebuju prostě na výlety a na spoustu dalších věcí, tak jak jsme se bavili. A jak to budeš posílat, pokud to budeš posílat, tak tam napiš své jméno a podlomítko furt bokem. Oni budou vědět, že to je od někoho. Kdo má rád náš kanál, sleduje naše videa a použije to právě na různé výlety. Každopádně ještě jednou díky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau. Cheers. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you